za krásného podzimního dne plného sluníčka jsem již po čtvrté procházel arboretem ve Vysokém Chvojně a dovoluji si ukázat vám již čtvrtý díl s názvem Arboretum podzimní. A že bylo co obdivovat, vidíte z mých záběrů, které nebudu rušit dalším komentářem. Děkuji Lesnímu družstvu ve Vysokém Chvojně, které se o tento kousek přírody, zookoutek a zámeček vzorně stará. A tak se dívejte.